Dobrý den a srdečně vítejte. Jsme rádi, že jste si udělali několik minut času na to, abyste se informovali o možnostech, jakým způsobem byste si mohli bez investic nebo úvěrů, bez skladů zboží, bez zaměstnanců a aniž byste cokoliv prodávali, zajistit svou profesní budoucnost a tím také svou osobní svobodu. Celosvětová hospodářská krize citelně zasahuje všechny národy. Úpadky firem a hrozící státní bankroty se v mnoha zemích již staly realitou. Zkrácená pracovní doba, snižování počtu zaměstnanců a uzavírání firem vedou ke ztrátě pracovních míst. Politice a ekonomice schází účinné a zásadní nápady a relevantní koncepce, které by odvrátily profesní a osobní krize postižených vrstev obyvatelstva. Místo toho jsme my i naše následující generace zatěžováni nepředstavitelným státním zadlužováním. Chybí profesní perspektivy, finančním krachům lze jen stěží zabránit, mnohé existence jsou ohroženy a důsledkem je pak ztráta těžce nabitého majetku. Jistá pracovní místa jsou v těchto dobách již téměř iluzí. Není v tomto případě lepší nastartovat už v tomto okamžiku profesní kariéru, nezávislou na recesích, inflacích, úpadcích firem a osobních krizích? Společnost KB Schweiz AG se úspěšně etablovala v mnohých evropských zemích a již více než 35 000 partnerů nabízí existenci neohroženou krizemi. Produktem KB Schweiz AG je měnové zlato v nejmenších jednotkách. Měnové zlato je nejjistější ochranou ve všech krizových dobách a zároveň platebním prostředkem ve všech 194 zemích světa. Vlastní zlaté doly, vlastní rafinérie zlata a licence pro výrobu měnového zlata, jakož i bezpečná skladiště v neutrálních zemích zaručují trvalou perspektivu pro všechny franšízové partnery a tím také nejlepší profesní příležitosti pro profesní skupiny z nejrůznějších oborů, kterých se krize dotýká. Franšízový systém KB, systém k úspěchu. Na rozdíl od všech na trhu známých franšízových systémů nenesou franšízoví partneři KB žádné finanční riziko. Partnerství a spolupráce jsou zcela bezplatné. Žádné franšízové poplatky, žádné podnikatelské riziko. Díky tomu vznikají jedinečné profesní šance na volném pracovním trhu, které mohou být vykonávány jako vedlejší, ale i hlavní pracovní činnost. Všem novým franšízovým partnerům bude poskytnuto bezplatné školení a další vzdělávání a mohou jako samostatní, nezávislí poradci a zprostředkovatelé působit na celém světě. Produkty, o které je velký zájem, poskytují v kombinaci s franšízovým systémem KB jedinečnou poziční vlastnost nejen v celé Evropě, ale také celosvětově. Vzhledem k hospodářské krizi hrozí tzv. Investičním majetkům velké ztráty. Hodnoty kapitálových investic, složených kaucí, produktů zaopatření na stáří a úspor se snižují a dokonce ani v peněžních ústavech už nejsou zcela v bezpečí. Zachování hodnoty a zajištění úspor prostřednictvím měnového zlata je zvláštní výzvou a nabízí téměř 100% profesní úspěch. Franšízoví partneři KB nejsou žádnými prodejci nebo obchodníky se zlatem, ale kvalifikovanými poradci v oblasti směny měn. Platné papírové měny se pouze směňují za zlaté slitky KB, které zase mají platnost celosvětové měny. V tomto nanejvýš seriózním a poctivém obchodě nabízí tento kariérní plán KB možnosti příjmů, které jsou bezpečné vůči krizím, jsou nadprůměrné a směrem nahoru neomezené. Měsíční platby v 5místné oblasti příjmů nejsou u společnosti KB žádnými euforickými sliby, ale po několika málo týdnech mnohonásobně potvrzenou realitou. 3krát vypracované a dosažené kariérní stupně platí od oblastního vedoucího doživotně. Jako další a bezpečné pasivní zdroje příjmů nabízí fond KB ideální základ pro osobní zaopatření na stáří. Podívejme se společně na budoucnost franšízového systému KB. Založené nadaci KB pro podporu alternativních léčebných metod se již podařilo získat patenty,
které lidem s nevyléčitelnými nemocemi, jakými jsou například astma, TBC nebo rakovina, dávají novou naději. Ještě v tomto roce je plánováno založení KB Bank Schweiz AG. Vkladové účty veškerých zákazníků budou vedeny výhradně ve zlatě KB. Vlastní platforma internetových obchodů pro partnery KB pro vzájemnou výměnu zboží a služeb se již připravuje. Obchodníci, řemeslníci a poskytovatelé služeb by měli být integrováni, aby vyplnili pozdější mezery v zásobování, pokud budou na volném zásobovacím trhu váznout dodávky. Platit se bude samozřejmě ve zlatě KB. V následujících týdnech a měsících je tedy nezbytné zvládnout rozmanité úkoly a každý malý krůček bude znamenat krok k osobní finanční nezávislosti. Při veškerých těchto úkolech se všem partnerům KB dostane profesionální podpory. Novým zákazníkům je tedy k dispozici dostatečné množství prospektového materiálu i audiovizuálních nosičů. Obchodní strukturu úspěšně podporují široce organizované informační akce. Více než 90 akcí za měsíc v samotném Německu vytváří bázi pro osobní úspěch našich franšízových partnerů a spolupracovníků. Formulář pro evidenci podnikatelů, zvaný rovněž Orgaschutz, především zajišťuje vstup do franšízového systému a KB. Registrace k ničemu nezavazuje, upravuje ovšem vyplácení peněz, pokud na základě aktivity vznikne nárok na provizi. Neustále držet krok s konkurencí umožní aktivním partnerům bezplatné užívání firemních vozidel s vyšší střední třídy. Pravidelně vypisované soutěže o dovolené v Dubaji, ale i cesty do Istanbulu za účelem prohlídky rafinérie zlata s návštěvou zlatých dolů na náklady společnosti KB Schweiz AG jsou součástí programu. V podstatě neexistují lepší argumenty pro to, abychom vám nabídli profesní bázi zajištěnou vůči krizím. Rozhodnout se musíte sami. Formulář pro spolupráci si kdykoliv může vyžádat vaše kontaktní osoba. Konkrétní čísla ohledně výše příjmů nebo informace o obchodních transakcích získáte při návštěvě informační akce v blízkosti vašeho bydliště. Velmi vám děkujeme za vaši pozornost a ať se vám podaří překonat všechny krize, které na vás ještě čekají.